Já vás, bratři a sestry, z tohoto místa vítám a chtěl bych říct zkušenost. Sestra říkala, že má být krátká. Já se obávám trošičku, že to protáhnu. Z důvodu toho jsem se rozhodl, že vám to řeknu, protože minulý týden můj syn se tu bavil s bratrem Pospíšilíkem. Já ho osobně neznám, který to je. A on říká, jak se jmenuješ, se ptal mojho syna, a on říká, no já se jmenuji Poloch. A on říká, není to nějaká rodina s tím bratrem, za kterého se modlím? A on říká, jo, to je můj dědeček. Možná, že někteří víte, někteří ne, můj taťka prodělal v letě, mu praskla viduť v mozku. A on v té době měl 83 let a vyvrátil se na zahradě, přestal dýchat, přestal mu jít srdce, nám se ho ještě podařilo oživit a lékaři říkali, to nic není, to je z toho tepla, protože byly takové vedra. A tak my jsme jeli do nemocnice hned za ním, asi hodinu, říkali, že ho budou vyšetřovat, tak jsme jeli a lékařka nám říká, nemusíte se bát, to je z toho tepla, je dehydrovaný. Ale ještě jdeme na CT hlavy a pak vám povíme, co bude dál. A jak přijeli, tak nás lékařka zavolala a říká, běžte se se svým tatínkem rozloučit, protože bude žít asi 3-4 hodiny. Promiňte, že to ještě tak prožívám, ale víte, ono to bylo jako blesk čistého nebe. Můj taťka velice čilý, kdo ho znáte, tak víte o tom, že on má ještě větrnou elektrárnu, tak on v těch 83 letech v cuklách vyleze tam nahoru a zas dolů a spravoval to pořád a byl takový opravdu temperamentní. A jsme tomu nemohli uvěřit. No tak to loučení bylo takové smutné. A tak jsme jeli domů z té nemocnice a celou dobu jsme mlčeli. A teď, jak děti zpívali, že je mocný náš Bůh, máte víru jak zrno hořčičné? Já jsem si to myslel taky, že mám. A když jsem přijel z té nemocnice, tak jsem seděl na terase, protože bylo velice krásná noc, hvězdy svítily a modlil jsem se. A jakkoliv to nemám ve zvyku, ale tak jsem říkal, Pane, prosím tě, ty vidíš, v jakém stavu je taťka. Ty jsi slíbil, že když se budeme modlit ve tvé jménu, takže uděláš cokoliv. Já tě prosím, jestli můj tatínek bude žít, dej mi znamení. Dal jsem si takové znamení, že když zvednu oči od modlitby nahoru k hvězdám, tak aby spadl meteorit. A teď jsem se pomodlil a nesl strach zvednout oči. Ale pak po chvíli jsem zvedl oči a přes celou oblohu letěl krásný meteorit. A co myslíte, co mě napadlo? Je to náhoda. Taková je ta víra. Je to náhoda. Ale Pán Bůh mě nenechal na pochybách a ještě než se to stačil domyslet, v té samé draze letěl druhý meteorit. Tak jsem utíkal k mamince oni tam bývali v Čelín, to byl, a oni si předělali takovou místnostku. Tak jsem tam utíkal a říkám, mami, taťka bude žít. Takový nadšený jsem přišel a ona jako, jak to víš? Já říkám, tu zkušenost jsem vyprávěl. A tak jsme takový potěšení byli, ještě jsme volali do Frýdku, a jestli by ho nemohli převést do Ostravy, že tam, aby mu to vysáli tu krev, ale ta paní doktorka říkala,
nemá to smysl, v jeho letech nepřežije ten převoz. No tak jsem ráno volal, jak to vypadá a doktorka říká, víte, ještě jsme mu dělali další vyšetření a vzhledem k tomu, že i ve svém věku má orgány a vůbec tělo mladého člověka, tak ho posíláme do Poruby. No ale nicméně přijeli jsme do Poruby a stejná píseň. Váš otec to nepřežije. Umírají na to 30letí, 40letí a v jeho věku nemá šanci na přežití. A jestli to přežije, nebude mluvit, nenají se sám, budeme muset umělou výživu. To poškození mozku bylo tak silné, že nemá šanci na vylečení. A tak znovu ta víra byla zas na dně. Chodili jsme 6 dnů a 6 dnů nám to říkali. Ale asi to bylo tak 3. týden, kdy taťka ležel v komatu a já jsem znova při ranní pobožnosti, kterou si dělám, tak jsem se modlil a říkám, Bože, promiň mi, že ta moje víra je taková, jaká je. Ale dej mi ještě jedno znamení. A říkám, Bože, já nevím, kde je napsáno o Ezechiášovi. Vím, že to je ve Starém zákoně, někde v Královských Samuelových, nebo něco takového. A říkám, když si otevřu Biblii, a to otevřu na tom místě, jestli taťka bude žít. A otevřel jsem Biblii a otevřel jsem 20. kapitola Královská. A tam je o Ezechiášovi. Tento příběh se vyprávěl v Bystřici z okolností, taková perlička, jenom mezi to vsuvka. Přišel za mnou bratr Pavel Kremla a říká, víš, jak jsi začal mluvit o tom Ezechiášovi? Já jsem říkal, kde tež to je napsané? A otevřel jsem Biblii a otevřel jsem 20. kapitola Královská Ezechiáše. Tak jsem znovu utíkal k mamce a říkal jsem, znovu jsem dostal takové znamení od Boha, tak jsme klekli, modlili jsme se za to. Přišla sobota, já jsem tam volal a říkali, tatínek se probral z komatu. Tak jsme byli takový nadšení, měli jsme zrovna pobožnost ještě doma, protože u nás ve sboře nic nebylo, tak jsme to doma měli takovou rodinnou pobožnost a jsme měli modlitevní chvíli. No a tam jsme se zařekli, že už se nebudeme lékařů ptát na jeho stav. Protože mi říkali, Pán Bůh dává moudrost sice lékařům, ale Pán Bůh je ten, který uzdravuje. A opravdu od té doby jsme se lékařů neptali, ale lékaři chodili k nám na pokoj a oni nám referovali. Jo? Ale my už jsme to nějak nebrali v úvahu. Teď to fakt jako stříhnu hodně, protože abych se moc dlouho netáhnul to. Děkuji vám za vaše modlitby. Dneska tatínek můj mluví, chodí, nají se, oholí se, umyje se, zkrátka téměř jako zdravý člověk, ty pohyby jsou zpomalenější, ještě zapomíná, některé věci si nepamatuje, už byl několikrát i ve sborovém společenství. Když jsme byli na poslední teďkom na kontrole, tak ten lékař, který ho propouštěl, se dívá do těch papírů a říká, vy jste mi dovezli jiného pacienta. Já jsem ho propouštěl jako ležícího, nemluvícího, života neschopného muže a on si přišel po svých. Neřekl, že je to zázrak, protože lékaři to neříkají, ale řekl, že je to velmi neobvyklé v jeho věku. My jsme vzdali chválu Bohu a taky jsme to i tomu lékaři nějak tak řekli. A pak jsem mluvil ještě s jedním lékařem, kterého znám osobně, a potkal jsem se s ním pak v tělocvičně a on říká, jak taťka? A já říkám, no taťka, teď jsem mu to vyprávěl a i o tom doktorovi, že říkám, no lékaři neradí říkáte, že je to zázrak. A on říká, pane Poloch, ale to je zázrak.
Takže děkuji vám za ty modlitby, děkuji Bohu za vyslyšení modliteb. A i když taťka opravdu už je starý, dnes má 84 let, ale jsme rádi, že nám ho zachoval při životě a věřím, že i nám jako rodině, i možná sboru ještě bude prospěšný. Já vám opravdu děkuji za tyto modlitby. Amen.